Vidíte,
Stop! Strolej tu! Strolej to, stop! Maďar! Hele, zkuste na to zapracovat. Zkuste do toho dát trošku a energie. Jo? Tam jste klid. Strolej, auto, play, a presnější a kvalitnější. Daj si na to záležat. Ano. Vybrav, pojď. Pojď, pojď, pojď. Hej! A tak to postavil!
Kolbouka. Každý jemu. Kuňa, rozkej to poriadně, potom starého. Pojď! Vani? Odmačkej to, odozdej mu to. Počkáš, prosím. Prejdeme všetko potom, keď sa ponaťahujete, ľudia aj naťahujú si tam.